Dobrý den, přátelé. Jak je vám už dnes celý den známo, je pondělí 24. ledna a vzhledem k tomu, že je minutu po šesté podvečerní, tak to znamená, že připlouvá monitor váš průvodce po mediálních vodách. Držíme tradici a podíváme se na křestní jméno k dnešnímu dni se vztahující. Jejím Milena, a tak si k tomuto ženskému křestnímu jménu něco řekneme. Milena je jménem, které se u nás stalo populární na začátku 20. století. Novodobé jméno je slovanského původu, vzniklo z přídavného jména milí, jeho významem je tak skutečně milá, příjemná, milovaná nebo také milující. Lze říci, že žena jménem Milena má nejen sympatické jméno, ale bude bezesporu přitažlivá i svým vzhledem, povahou a vystupováním. Měla by být milá a oblíbená. Nositelka jména Milena si lásku zaslouží, umí ji dávat i brát. Ženské křestní jméno Milena má svůj mužský protějšek ve jménu Milan. Významově je shodné i s latinskými jmény Amanda, Amata nebo Grácia. Jedná se také o domácí podobu jména Miloslava. Tady už bývá jen dodat, že se jedná v pořadí o 51. jméno v oblíbenosti, tak jak jej uvádí jmená statistika. Kromě Mileny mají dnes svátek ještě všichni ti, kteří nosí jména Amanda, Timotej, Xéna, Xénie, Oxana a Eusebie. Takže všem jmenovaným popřejme vše nejlepší k dnešním jmeninám. Teď už jen krátce se podíváme na pranostiku pro dnešní den. Ta pevně říká, na saleského Františka meluzína si zapíská. No a když jsem zmínil Timoteje, tak ještě uvedu druhou pranostiku. Svatý Timoteus přemýšlí, kde nechal vůz. Ještě přidám to, co naměřili za dlouhá léta v Klementínu. Nejtepleji bylo v roce 1834, to naměřili 13,8 stupně Celzia a v roce 1942 to bylo 22,2 stupně Celzia, ovšem mínus. A na řadě je historické okénko. V roce 1634 císař Ferdinand II. Štýřský zbavil patentem Valštejna vrchního velení a jmenoval na jeho místo generála Matyáše Galase. V tajné instrukci k tomuto patentu vydal rozkaz Valštejna a jeho nejbližší spolupracovníky zajmout nebo zabít. V roce 1937 československý premiér Milan Hodža Oznámil rozhodnutí vlády o výstavbě pražského metra. První úsek měl být dokončen už v roce 1942 k datu předpokládané světové výstavy, jež se měla konat právě v Praze. Toť pro začátek vše, a monitor vyplouvá na svou skoro hodinovou plavbu mediálními vodami. A hned na začátku si vezmeme kruce první zprávy. V poslední době neustále sílí napětí mezi Ruskem a Amerikou. I když proběhla jednání mezi představiteli obou států, ale výhrušky se neustále objevují a možná i zesilují. Co nám k tomu můžete říci, pane zbořile? Řekl bych, že stále ještě nevíme, jak rozumět, zda se jedná jen o agresivní nebo militantní vyjádření politiků diplomatů, nebo jestli náhodou problém neleží už na stolech vojenských štábů, vojenských generálů, kteří se připravují a plánují vojenské operace. To by bylo jedno, jestli je Rusko obklíčené americkými základnami nebo americké základny obklíčené teritoriem Ruské federace. Ta nejasnost nebo ta militantní dikce nás ale musí zajímat, protože nejsme schopni stanovit nebo definovat svoji účast v rámci stávajícího nebo možného nastávajícího konfliktu. To, že nejsme my jako Česká republika, není ani tak důležité, ale oni to nevědí takové velmoci, dokonce nukleární velmoci, jako jsou Francie a Velká Británie, říká Zdeněk Zbořil v úvodu rozhovoru. Pro mě je ale nejzajímavější vystoupení, řekl bych, dost agresivní interview nové ministrině zahraničí Spolkové republiky Německo, která je, řekl bych, tradičně antiruská, ale která doslova řekla před návštěvou Moskvy, že kdyby Ruská federace překročila limity mírového soužití, dostane se jí tvrdé odvety. Ono to vypadá jen jako militantní vyjádření diplomata, ať už je na vyšší nebo nižší intelektuální úrovni, ale já bych si dovolil zdůraznit, že je to od roku 1945 první hrozba Rusku ze strany Německa, ze strany německého státu. Ona ta paní Analéna Berboková nemluví jen o Evropské unii, ona mluví o Německu a Ruské federaci. U nás to jistě bude zrušovat hned několik poslanců a senátorů a českého ministra zahraničních věcí, kteří v těchto slovech budou cítit oporu svých slov, stejně jako jiných vyjádření, různých nesmyslných a nerozumných vyjádření. Upozorňuje na německou ministrině Zdeněk Zbořil. Ale je to téma, které musí zajímat také jiné státy. V této souvislosti nepadlo jméno Čínská lidová republika, nepadlo jméno Indie a jiná jména hráčů v globální politice. Teď vlastně jde o to, jestli nejde o pokřikování ze strachu, tak jako ti pejsci tady, co s námi sedí, když se bojí, tak začnou štěkat a po případě i zaútočí. Zda se náhodou různé státy, které dnes považujeme za outsidery, bojí nebo nebojí zvyšujícího se napětí? Mimochodem, také to, že Američané a Rusové řekli, že budou spolu jednat bez Evropské unie o Ukrajině a o dalších světových problémech, je zajímavé, protože se to zdá potvrzovat naši tezi, kterou jsme publikovali na prvních zprávách. Že to společné prohlášení pěti nukleárních velmocí o nepoužití nukleárních zbraní v případě vojenského konfliktu není zároveň varováním některým mocensky ambiciozním státům, které se ho jim dostává od Spojených států Číny a Ruské federace, že do toho ti ostatní, i když mají atomové zbraně třeba i na území Indie a Pakistánu, že jim do toho nesmí mluvit. A pak nám nezbývá, než jenom čekat a těšit se na to, zda během olympijských her, kdy se má dodržovat antická tradice Řecka a nemá se válčit, se mírový stav nezmění. Nebo změní až po olympiádě. Takže za pět, šest týdnů budeme moudřejší, dodává Zdeněk Zbořil v rozhovoru pro první zprávy. Na řadě je včerejší rustrat Ruský institut mezinárodních politických a ekonomických strategií. Titulek: Kam kráčí Arménie spolu s Tureckem? Proč se Ankara a Jerevan rozhodli nezveřejnit obsah cestovní mapy jednání? Když se v Moskvě objevily zprávy o dokončení jednání mezi zvláštními představiteli Turecka a Arménie, bývalým velvyslancem Turecka ve Spojených státem Serdarem Kilichem a místopředsedou parlamentu republiky Rubenem Rubiniajem o normalizaci vztahů mezi oběma zeměmi, odborníci okamžitě oznámili výskyt dalšího ostrého politického příběhu, jehož prosazování by mohlo vážně ovlivnit budoucí běh událostí v regionu. Jeho význam je následující. Faktem je, že po druhé karabašské válce se arménský premiér Nikol Pašinjan čtyřikrát obrátil na tureckého prezidenta Erdogana s návrhem zahájit bez preambule jednání o normalizaci vztahů mezi oběma zeměmi. Turecko na to reagovalo v takzvaným balíčkovým návrhem, normalizaci by měla provést Arménie současně s Tureckem a Azerbajžánem, což zároveň Arménii nastavilo nové podmínky k odblokování komunikačních koridorů za Zakavkasku. Zejména mluvili o takzvaném Zangezurově koridoru. Slovy Jerevan souhlasil, že komunikace mezi zeměmi bude otevřená. Moskevský vyjednávací cyklus Arménie-Turecko proto znamenal, že Pašinanovi se přesto podařilo oddělit dvě platformy arménsko-turecká a arménsko-azerbajdžánská jednání. Další důležitá nuance. Světová praxe ukazuje, že akci k obnovení diplomatických styků je možné provést i jiným způsobem. To se děje prostřednictvím výměny nód. Telegramů na nejvyšší státní úrovni nebo mezi ministry zahraničí prostřednictvím podpisu dohody. Jiné související záležitosti nebo problémy mohou být řešeny nebo projednávány za účasti oficiálních zástupců v průběhu jednání. Z toho plyne závěr: Turecko-arménská, která započala, bude mít širší agendu než ta oficiálně ohlášená. Otevřeně o tom hovořil turecký ministr zahraničí Mevlut Kavusoglu. Strany v Moskvě podle něj diskutovaly o navrhovaném plánu opatření, jehož cílem je vytvoření atmosféry důvěry mezi Tureckem a Arménií. Řekl také, že moskevská schůzka zvláštních představitelů Turecka a Arménie zatím není jednáním, ale předmluvou k ním. Poté, co vlády obou zemí schválí cestovní mapu, mohou jednání pokračovat telefonickou diplomací a videokonferenčními hovory nebo v osobních kontaktech již na jiných místech. Objevuje se tedy další nuance. Ankara a Jerevan se rozhodli nezveřejňovat obsah cestovní mapy. Naše turecké zdroje přitom tvrdí, že v tomto dokumentu není o azerbajžánském faktoru žádná zmínka. Co je to za diplomatický multitah, když arménská strana, deklarující vyjednávání bez předběžných podmínek, vyjme otázku tureckého uznání skutečnosti arménské genocidy v osmanské říši na začátku 20. století a nevznáší žádné územní nároky? Jinak by jednání byla stěží vůbec možná. Nyní si nad tím mnozí odborníci lámou hlavu a arménská opozice, zejména strana Dašna pořádá sondovací protesty. Išghan Saghatelian, místo předseda parlamentu z opozičního bloku Arménie, má druhou nejvyšší frakci v zákonodárném sboru. Zástupce nejvyššího orgánu strany, Dašnak Sutyun dokonce oznámil organizaci hnutí odporu. Ale to je to, co poněkud zamotává situaci, protože v části arménské společnosti existuje názor, že zbližování mezi Arménií a Tureckem se provádí pod patronací Spojených států a zejména silné arménské diaspory. Možná není náhoda, že se zvláštní představitel Arménie, Místo předseda Národního schromáždění Rubinian rozhodl vstoupit do historické debaty z Dašnaky. Mám otázku, říká. Jak může frakce, složená mimo jiné ze zástupců strany Dašnak Sutyun, jejíž vůdci podepsali dokument o spolupráci s Mladoturky, a v roce 1918 navštívili Konstantinopol, kde prohlásili, že Arménie vděčí za svou nezávislost Turecku, straně její zástupce Simon Vracian se v roce 1921 obrátil s žádostí o vojenskou pomoc na kemalistické Turecko. Toto je historická pravda. 4. června 1918 Odepsáním smlouvy o míru a přátelství mezi osmanskou císařskou vládou a Arménskou republikou, vedené Dašnakem. Turecko jako pevní uznalo svou nezávislost na území, které v té době kontrolovala vláda Arménská republika. A 18. března 1921 tedy krátce před bolševizací, již zbaven moci, premiér první republiky Arménie. Simon Vracian skutečně poslal telegram vedení tureckého velkého schromáždění s žádostí o pomoc. Dejte nám prosím vědět, zda vedení velkého schromáždění považuje za možné poskytnout nám vojenskou pomoc. Stojí v dokumentu. Pokud ano, v jakých velikostech a typech a v jakých podmínkách. 30. listopadu 1920 arménské noviny Araj napsali Arménie má jen jeden způsob spásy. Najít společnou řeč se svým sousedem Turkem. Pokud chce arménský lid žít a garantovat si svůj stát a fyzickou existenci, musí mít nikoli pro ruskou, ale pro tureckou orientaci. Faktem ale je, že Dašnakové během celé své stranické historie nikdy nebyli politicky homogenní. Provozovali východní a západní předsednictvo, které se držely různých orientací zahraniční politiky. Ten týž Vracian byl i přes spojení s moskevskými bolševiky podezřelý z prozápadní orientace. Lze tedy předpokládat, že historická kontroverze, která se rozhořela mezi různými politickými stranami v Arménii, se může potenciálně promítnout jak do budování pašinianových vztahů s arménskou diasporou, tak do vztahů s Tureckem. Není náhodou, že zvláštní zástupce Turecka při jednání s Arménií velvyslanec Kilich je známý jako odborník na problémy arménské diaspory ve Spojených státech. Pokud jde o Rusko, Nikdy se nepokusilo nahradit Jerevan, zatímco Ankara byla připravena hrát za Baku a tlačila ho do stínu. Takové domněnky se neobjevují z ničeho nic. Odborníci z německé publikace Die Tageszeitung, rozebírající současnou situaci v regionu, soudí. Že Kreml vítá normalizaci vztahů mezi Arménií a Tureckem a jeho pozice není tak vzdálená pozici Spojených států či jiných západních hráčů. Na druhou stranu jsou to známky toho, že Arménie je uvedena do velké hry v regionu, ve kterém se historicky cítila obecně sebejistě a pohodlně. Mezitím se postupně začíná narušovat řetězec dohod uzavřených 10. listopadu 2020. Budoucnost se již projeví v krocích Ankary a Jerevanu a vyvstává akutní otázka. Zůstává Turecko stejné jako nyní, protože každý má své plány a zájmy v rámci turecko-arménského vyjednávacího procesu, který začalo? To, co bude následovat, nelze nazvat jinak než pakárnou. Nizozemci se na hrách v Číně bojí špionáže. Takže sportovci nebudou mít žádné vlastní mobily nebo notebooky. To jsem si prosím nevymyslel. To mám z e-prima. Nízozemští olimpionici musí nechat své mobily doma kvůli obavám ze špionáže. Nechte mobilní telefony a notebooky doma. Můžete být obětí špionáže ze strany Číny. Nizozemští sportovci dostali od Národního výboru nařízeno, aby na blížící se olympijské hry vyrazili bez vlastních elektronických zařízení. Nizozemský olympijský výbor chce udělat pro bezpečí svých sportovců na hrách v Pekingu vše, a to i v kybernetické oblasti. List de Volkskrant, pokud to čtu správně, proto přinesl informaci o tom, že na olympiádu nemohou vyrazit se svými mobily, tablety či notebooky. Kybernetická bezpečnost je čím dál důležitější, říká mluvčí výboru chertslot. Čína je schopna monitorovat a ovládat veškerý internetový provoz a dokáže vypátrat i to, jaké stopy zanechal dotyčný v minulosti. Podle ředitele bezpečnostní společnosti ZeroCopter Elika Plogemakerse je možné tajně prohlížet staré zprávy, tréninkové plány, lékařská data, kontakty a fotografie. Čína navíc pro sportovce vypne internetovou cenzuru, aby jim umožnila používat sociální média, jako třeba WhatsApp. Členové nizozemské výpravy kvůli tomu v Pekingu dostanou nové přístroje aby byly jejich soukromé informace ustřeženy. Na hrách, které začnou 4. února, se představí kolem 30 nizozemských reprezentantů. Medailová smršť by měla přijít v rychlobruslení. Během letních olympijských her v Pekingu v roce 2008 Čína podle amerických médií vybavila hotely odposlouchávacími zařízeními včetně pokojů sportovců. Odposlouchávané byly také pokoje, ve kterých pobývali návštěvníci her, příbuzní a novináři. Je věčná škoda, že tenhle článek nemá podpis. Podle mého soudu by tu měl být a měl by znít doktor Chocholoušek. A na řadě je projev poslance za SPD doktora Ivana Davida. V Evropském parlamentu 19. ledna letošního roku. Při projednávání návrhu nařízení Evropské komise o jednotném trhu digitálních služeb nazvaném Akt o digitálních službách čti nařízení o zavedení cenzury internetu v Evropské unii, který předložila Věra Jourová, co by komisařka pro evropské hodnoty, Doktor Ivan David vystoupil v Evropském parlamentu s následujícím projevem: Vážený pane předsedající, vážení přítomní, Prožil jsem polovinu života v takzvaném reálném socialismu, v němž fungovala reálná cenzura, potlačování a stíhání lidí, kteří vyjadřovali jiný než schválený názor. Oficiálně systém sám sebe nazýval socialistická demokracie. Koloval vtip, že mezi demokracií a socialistickou demokracií je asi takový rozdíl jako mezi kazajkou a svěrací kazajkou. Jedno z hlavních hesel po tzv. sametové revoluci v Československu bylo heslo: Chceme demokracii bez přívlastků. A nově zvolená předsedkyně tohoto parlamentu připomínala našeho bývalého prezidenta Václava Havla. Uplynulo 30 let a tento parlament, který tak ostře kritizuje totalitní režimy, prosazuje zavedení cenzury. Dnes odpoledne jedna z poslankyní použila pojem moderní demokracie. Je to jen nová varianta socialistické demokracie s potlačením základního demokratického práva, tedy svobody projevu. Přijde o boj za lidská práva a proti nenávistným projevům a dezinformacím, ale málo kdy jsem zaznamenal tolik nenávisti a dezinformací jako od zdejších bojovníků za lidská práva, kteří racionalitu nahrazují ideologií a fanatickými hesly. Moderní technika umožňuje svobodnou výměnu informací a názorů na sociálních sítích. To je to, co lidem usilujícím o totalitu vadí. Nová totalita chce monopol na vlastní dezinformace, lhaní a prosazování bizarních názorů. Cenzuře se říká moderování obsahu a odvolání prakticky není možné. Demokrat musí strpět jiný názor a nepříjemnou informaci. Proti podvodům, ponižování a šíření poplašných zpráv a tak dále máme zákony a k souzení soudy. Cenzura je v demokracii nepřípustná a ti provádí stát, poskytovatele digitálních služeb nebo dokonce neziskové organizace, jak navrhujete. Těmto kolektivním udavačům se říká důvěryhodný oznamovatel. Každá totalita chce mít monopol na ovlivňování vědomí lidí. Tak jako totalita, kterou budujete. Chováte se stejně nesnášenlivě jako církevní inkvizice, která upálila rektora Pražské univerzity Jana Husa za kritiku nemravnosti církve, což by se dnes hodnotilo jako šíření nenávisti ke skupině osob, nebo Jordána Bruna za dezinformace o pohybu planet. Doufám, že upalovat zatím nebudete, ale už se pokutuje, soudně trestá a vyhazuje z práce jako za socialistické demokracie. V Evropském parlamentu vyhlašujete Cordon Sanitaire, vaše totalita budíš nazývána Moderní demokracie. Na Slovenském portálu Hlavný deník se objevil článek Ivana Brožíka Je mi aj těch tých amerických trolů. Pokec s 24 mi ušetřil práci a převedl jej do češtiny, takže to budu moci mít jednodušší. Ten český titulek zní Je mi i líto těch amerických trolů. Opravdu mi je jich líto, kolik času musí ztratit s námi, blbečky, ruskými troly. Věnují nám celé dny, sledují, jak a kde se vyjádříme. To je na bednu. S tím se nedá dlouho zdravě existovat. Stoupá jim krevní tlak, zvyšuje se cukr. Ano, to mají ze stresu z nás, ruských trolů. Američtí trolové jsou na rozdíl od ruských trolů z pravidla samopovolaní rozhodovat o tom, co je pravda a co ne. Americký troll má jasno v tom, že ruský trol je idiot sloužící za peníze Moskvě. Asi závidí. Nevím, za co slouží americký trol. A zda má své velení ve Washingtonu v Bílém domě nebo v Pentagonu, zda na Slovensku na ministerstvu obrany nebo na jisté ambasádě. Někde centrálu má. Oni jsou totiž jako armáda. Uniformní myšlení, uniformní vyjadřování, uniformní postřehy. Americký troll je vlastně klon. Těžký život amerického trola. Od rána do večera a někdy celou noc běhá po sítích, čte to, co se mu hnusí a s čím nesouhlasí a všude nechává svůj trus, tedy hm, značku amerického trola v podobě poznámek o ruských trolech. O co snaší to má takový ruský trol? Doslova sere, pardon, kašle na to, co si vypisují američtí trolové ve svých bublinkových sektách, napíše si jen co chce, kam chce a kdy chce. V noci se klidně vyspí. Není divu, že ruský troll má z přes den lepší kondici než ten jeho americký kolega, zejména Moskovou. Mozek ke své správné činnosti potřebuje alespoň 8 hodin spánku, to americkým trollům zatajili. Hlupák americký troll neví, že je troll, zatímco ruský troll ví, že je označován za ruského trola a má toho amerického zpravidla v paži, americký troll si hraje na všechno možné, od liberálního demokrata až po zachránce světa, ale vyjadřuje se naopak nemožně. Zkusím vysvětlit americkému trolovi, co to vlastně troll je. Troll je v internetovém slangu účastník online diskuzních for, čatů či blogů, který začíná hádky, provokuje čtenáře na internetu a rozsévá neschody tím, že zveřejňuje záměrně provokativní, urážlivé nebo irrelevantní příspěvky k citlivým tématům. Viděli jste někdy na síti ruského trola, aby to dělal? Ne, to je výsada amerických trolů. Trpí nějakými komplexy a proto se musí vykydat všude, kde mají pocit, že někdo na ně bude reagovat. No nebude. Reagovat na kidy amerického trole je ztráta času, energie a konečně. Proč to dělat, když to tomu amíkovi dělá vysloveně dobře? Ať se odbavuje jinak, při nejhorším i sám. I to je jistý způsob, jak se ukojit. Varují americké troly, Problémová úzkost je chronická a iracionální. Obáváte se i tehdy, když se reálně nemáte čeho bát? Nebo vaše reakce na reálný příchozí podnět je výrazně přehnaná? Zasahuje do mnoha životních funkcí. Výsledkem úzkostné poruchy je často vyhýbavé a zejména anonymizované chování k neustálým obavám a strachům se přidávají problémy s koncentrací a pamětí. Tyto stavy mohou být tak intenzivní, že zasáhnou do rodinného i pracovního života. Časem z vás vaše trolování udělá lidskou trosku, spolehněte se, zažijete. A upozorní, psychiatrů je na Slovensku nedostatek. Ruskému trolovi tomu je hej, na rozdíl od toho amerického si žije, použijeme-li pohádkové přirovnání, v zemi krále Miroslava, kde je dovoleno zpívat, zatímco ten americký v půlnočním království. Je neděle a když si představím, co všechno dnes musí ten chudák absolvovat, přečíst a spolknout na sítích, fakt ho chudáčka litoji. A kolik se zbytečně napíše s cílem nasrat, urazit, ponížit, ale dělá to z něj jen ještě většího belbce, než jsme doufali. Ruský trol si dá dnes slepičí polévku, živáňskou pečení, pivko, přečte si, co ho zaujme a alespoň bude vědět, kde je skutečný sever. Ne ten nakreslený a nadiktovaný ideologickou propagandou. Hezkou neděli, milí ruští trolové, užívejte si. A jdeme dál. Na řadě je pravý prostor a v něm článek Jindřicha Kulhavého. Boj o naši svobodu je nyní prioritou. Víkend na horách naznačuje, jak velké množství občanů je vybaveno QR kódem, kterým umožňuje využít služeb horských středisek, tamních lanovek, sjezdovek a restaurací. Možná se to netýká všech běžkařů. Ale sjezdovky jsou plné. Je jedno, jak platný certifikát získali. Jisté je, že velká část těchto lidí přistoupila na hru politiků a médií, aniž by byla ochotna domyslet důsledky. S výjimkou těch, kteří nemoc prodělali, kdo z nás nebyl někdy nemocný, jde o lidi většinou očkované, což ukazuje na skutečnost. Že postavili své volnočasové aktivity nad rizika možných zdravotních komplikací. To však není teď důležité. Je to samozřejmě jejich rozhodnutí, které jim nikdo nebere. Nicméně i jim právě teď začíná jít o mnohé. Nastal stav, kdy je potřeba zahodit zášť a spojit se. Do sněmovny zamířila novela pandemického zákona. A jde o nejzásadnější zákon od roku 1989 týkající se vnitropolitické situace u nás. Už to samo o sobě znamená, že musí spozornět každý občan. Znění novelizované právní normy najdete na internetu, odkaz jsme přinesli v některém z minulých článků, nicméně dnes vás seznámíme s pěti velmi zásadními body kvůli kterým by každý normální občan měl odstavit liže do kouta, nejdříve podepsat petici proti tomuto zákonu, napsat mail svému poslanci a poté se teple obléci a jít do ulic s tím, že se možná vrátí za pár let, protože to může skončit méně či více povedenou defenestrací vládních činitelů. Tak nějak by měly vypadat následující dny. Nyní už k pěti zásadním bodům. Za prvé, Česká republika se stane dekretální republikou, kde celou zemi mohou řídit minister zdravotnictví, minister vnitra a minister obrany jediným nařízením. Dochází k naprosto zásadnímu přesunu pravomoci ve prospěch moci výkonné na úkor moci zákonodárné. Pokud tohle sněmovna se senátem schválí, tak se zrovna můžou rozpustit, protože budou již téměř naprosto zbytečné. Ministři budou moci nařídit povinné očkování už nikoli formou zákona či vyhlášky, ale jedním jediným nařízením. Pokud jej pak nesplníte, hrozí vám milionové pokuty. Jistě chápete, že nikdo se nebude zabývat pár korunami. Navíc, tuto chvíli je evidentní, proč zrušení povinné vakcinace lidí na 60 let a zaměstnanců v některých oborech nečinilo vládě žádný problém. Za druhé. Karanténu bude možné nařídit formou SMS. Ta bude považována za doručenou okamžikem odeslání bez ohledu na to, jestli jste si ji přečetli nebo ne, budete vystaveni riziku vysokých pokud. Pokud porušíte povinnost, kterou vám bude tato SMS nařizovat, jde o naprosto zásadní ignoraci soukromí. Vašich práv, a zcela to přehlíží skutečnost, že mobilní telefon není ničím povinným, patří pouze vám a vy s ním můžete nakládat, jak chcete, tedy například pozastavit přijímání hovorů a zpráv od neznámých čísel, či ho prostě jen odložit a nechat vypnutý. Vlastnictví telefonu se dostává do podobné situace jako povinnost platit televizní a rozhlasové poplatky proto, že máte doma elektřinu. Za třetí, pokuty byly nastaveny tak, aby byly více než citelné. Navíc novela zavádí povinnost ukládat pokuty u horní hranice sazby, tedy k jednomu milionu korun pro fyzické osoby. Pokud porušíte současně pandemický zákon i zákon o ochraně veřejného zdraví. Což se vám může podařit velmi snadno, neboť se ustanovení v těchto dvou zákonech často překrývají. Řada z nich je pro logicky uvažující občany nesplnitelných a vyžadují naprostou poslušnost a víru ve správná rozhodnutí vlády. Naprosto omezují právo na vlastní názor a uvažování. Pokuty mají být likvidační a následkem jejich udělení bude zabavování soukromého majetku velkého rozsahu. Což může být předvojem toho, co řekl Šváb. Nebudete nic vlastnit. Za čtvrté, novela obsahuje celou řadu zcela vágních a neurčitých pojmů. Ministři nám tak mohou nařídit v podstatě naprosto cokoliv. Stejně tak není například určeno, kde má nařízená karanténa probíhat? Jak je tedy možné, že vás krajská hygienická stanice odešle do karantény na jiné místo, než je váš domov? Navíc ozbrojené složky mají oprávnění vstoupit k vám do domu bez soudního příkazu a odvést vás do místa, které vám určí za místo trávení karantény, teda například do sběrného tábora. Rodiny v tu chvíli ztratí jakýkoliv kontakt a kontrolu nad tím, jak je s jejím členem zacházeno. Vzhledem k tomu, že může docházet k internaci, už se s ním nemusí nikdy setkat a zjistit, co se s ním stalo, což umožňuje v podstatě vše, včetně zbavování se kritiků režimu. Dále novela umožňuje v rámci různě přidělených pravomocí odebírat legálně držené zbraně. V Rakousku už si pohrávali s myšlenkou zastavit platnost řidičských průkazů, zakázat vykonávání zaměstnání. Hrozí však mnohem více dalších alternativních restriktivních opatření. V podstatě může být zakázáno i vycházení a nákup základních potřeb a potravin, případně omezení pohybu v určitých hodinách. To už je nefalšované stané právo. Za páté, Účinnost zákona není nijak omezena. I když bude stanoven jistý datum, dokud bude v platnosti, je možno ho donekonečna prodlužovat. Zároveň v rámci jeho zavedení je poté možno vyhlašovat různá další opatření, jejich smysluplnost bude velmi diskutabilní. Ovšem diskuze nebude připouštěna. Naopak budou vymáhána jejich plnění bez jakýchkoliv podmínek a opět pod hrozbou pokut a dalších trestů. Je naprosto zjevné, že zákon je nastaven tak, aby poskytnul politikům absolutní moc bez ohledu na potřebu společnosti a občanům odebírá veškerá práva. Vládní rozhodnutí budou plněna pod dohledem armády a policie, přičemž jim budou dány pravomoci, které neměly ani za socialismu. Vládní úředníci tak získají postavení, o němž možná marně snili komunističtí pohlaváři. Fialová vláda, tedy její členové, měli dosud plná ústa demokracie, lidských práv a chtějí se hlásit k odkazu Charty 77. Ve skutečnosti pro nás připravují naprosto nekompromisní přechod k diktatuře. Jsme svědky totální ztráty ideálů, kvůli kterým jsme v roce 1989 stáli v ulicích. To, co začalo Havlem, Končí Poterovským fialou, Pekarovou Adamovou, Rakušanem a dalšími, kteří se pod návrh zákona podepsali či teprve podepíšou. Proto je třeba zmobilizovat veškeré síly a třeba i jen projednávání tohoto zákona zastavit. Musíme spojit své síly, protože tady nejde o různé politické názory, ani o to, jste-li fanatiky očkování či zásadní odpůrci. Tady nejde o COVID. Po něm může přijít cokoliv jiného, na co můžete mít jiný názor než vláda, ta však bude mít v ruce nástroj, kterým vás vždy přesvědčí. Proto se nyní zamyslete, podepište petici a pojďte do ulic. Je to důležité. Tento zákon má být v úterý projednáván ve stavu legislativní nouze. Tak si ještě poslechněte, jaký má k tomu postoj pro libertáte, institut práva a občanských svobod. Otevřená výzva poslancům Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky a senátorům Senátu Parlamentu České republiky. Navědomí rovněž předsedovi vlády a ministru zdravotnictví. Vážená paní poslankyně, vážený pane poslanče, vážená paní senátorko, vážený pane senátore. Parlament České republiky by měl rozhodnout o novele zákona číslo 94 lomeno 21 zbírky o mimořádných opatřeních při epidemii onemocnění COVID-19 a změně některých souvisejících zákonů, dále jen pandemický zákon. Prostudovali jsme navržené znění novely a jsme přesvědčeni, že představuje zcela nepřijatelný pokus o další omezení práv a svobod občanů, zaručených listinou základních práv a svobod a mezinárodními úmluvami, jimiž je Česká republika vázána. Dovoluji si vám zaslat naše zcela zásadní výhrady k návrhu. V samotném závěru pak připomínáme naše výhrady k původnímu znění pandemického zákona s tím, že na nich nadále trváme a že navrhovanou novelou dojde k dalšímu prohloubení neústavnosti, v níž se naše společnost ocitla, i kvůli zcela nepromyšlenému právnímu předpisu v podobě pandemického zákona přijatému začátkem loňského roku. Novela pandemického zákona přitom na žádné z našich předchozích připomínek nereaguje. Je například zcela zjevné, že forma soudního přeskumu prostřednictvím Nejvyššího správního soudu se ukázala jako zcela nefunkční, když Nejvyšší správní soud téměř nikdy nebyl schopen včas zrušit nezákonné mimořádné opatření, pouze je označoval zpětně za nezákonné, bez toho, aby toto rozhodnutí mělo skutečný dopad do práv a svobod občanů České republiky kteří v té době byli omezováni již novými mimořádnými opatřeními a do ochrany ústavnosti vůbec. Dovolí si vás požádat, abyste hlasoval nebo hlasovala proti přijetí této novely. Nad to považujeme za nepřijatelné, aby se o novele rozhodovalo ve stavu legislativní nouze, pro kterou nejsou splněny žádné zákonné podmínky bez skutečně rozsáhlé odborné diskuze například profesním spektrem. Zkušenosti s pandemickým zákonem prokázaly rizika přijímání takto zásadních právních předpisů bezprostředně omezujících práva a svobody zaručené listinou základních práv a svobod lidí, a to dokonce ze strany jediného orgánu moci výkonné bez dodržení standardního legislativního procesu. Nelze přehlédnout, že předpokládaná novela, jak vyplývá z důvodové zprávy na straně 12, vychází především z epidemiologické situace na jaře 2021 a naposledy pracuje s variantou Delta. V současnosti však naší zemi, podobně jako ve zbytku světa, naprosto převažuje varianta koronaviru označovaná jako Omicron, která je epidemiologicky srovnatelná s chřipkovým onemocněním, kdy počet hospitalizovaných lidí s pozitivním RT-PCR testem bez toho, aby šlo nutně o pacienty s onemocněním COVID-19, nepřesahuje 50 osob na 100 000 obyvatel. V situaci, kdy je naše společnost psychicky i ekonomicky zcela vyčerpaná, považujeme za nezbytné učinit kroky k návratu vlády práva a respektování základních práv a svobod. Případné přijetí předmětné novely je přitom krokem zcela opačným, krokem k totalitě. Jsme přesvědčeni, že pandemický zákon i jeho novela jsou v rozporu s ústavním pořádkem České republiky, jakož i mezinárodními úmluvami, jimiž je Česká republika vázána, například s úmluvou na ochranu lidských práv a důstojnosti lidské bytosti v souvislosti s aplikací biologie a medicíny, Úmluva o lidských právech a medicíně s úmluvou o právech dítěte, s nařízením GDPR a tak dále. Žádáme vás, abyste návrh novely zákona podrobili skutečně odpovědnému přeskumu a diskuzi, přihlédli přitom k rizikům jeho zneužití ze strany státní respektive výkonné moci, vys opakovaně přijímaná nezákonná opatření ministerstva zdravotnictví, Zabránili dokončení legislativního procesu ve vztahu ke schválení novely tohoto zákona. Trváme na tom, že pokud nejvyšší správní soud opakovaně konstatoval nezákonnost mnoha vydaných mimořádných opatření, je primární povinností státní moci upravit tato opatření a nikoli změnit právní předpis tak, aby podobné zásahy do základních práv a svobod lidí. Na které poukázal nejvyšší správní soud, byly do budoucna zákonné a co nejjednodušší, a to v navíc bez faktické možnosti jejich kvalifikovaného přeskumu s přímým dopadem do právní sféry jejich adresátů. V případě vašeho zájmu jsme připraveni poskytnout vám i další součinnost potřebnou pro zachování základních principů demokratického právního státu. Jsme přesvědčeni, že návrh novely pandemického zákona řadu těchto principů porušuje nebo zcela ignoruje. Je to navíc jen další kazuistická úprava přijatá bez předchozí důkladné odborné diskuze, což je praxe, kterou by dle našeho názoru nová politická reprezentace neměla přebírat poté předchozí a kterou nelze v demokratickém právním státu tolerovat. Důrazně proto žádáme, aby navrhovaná novela pandemického zákona nebyla přijata a aby jakékoliv zásahy do předpisů o ochraně veřejného zdraví byly s ohledem na její závažnost pro ochranu práv a svobod občanů podrobeny důkladné odborné diskuzi. Institut práva a občanských svobod Juder Tomáš Nielsen, předseda. Dne 21. ledna 2022. Tak jen malé doplnění k předcházejícímu. Na protesty, které se konaly v sobotu po celé Evropě, navázaly demonstrace v Bruselu. Tam zhruba 50 tisíc lidí demonstrovalo proti vládním koronavirovým opatřením a proti očkování proti COVID-19. Někteří demonstranti přijeli do belgické metropole z Francie nebo Německa, informovala agentura AP. Místy se protestní akce přelévala do násilných střetů s policií, která protestující rozháněla vodními děly a slzným plynem. Demonstranti provolávali svobodu a mávali vlajkami svých rodných zemí. Podle agentury AFP mezi nimi byly mimo jiné vlajky Německa, Francie, Rumunska a Polska. A já k tomu jenom dodám. Na novinkách, jsem si přečetl velice důležitý dodatek k této zprávě. Mnozí protestující byli bez roušek. Ještě než si dáme poslední příspěvek, tak se podíváme na našeho nového a všemi milovaného obecně známého rétora, ministra zdravotnictví Vlastimila Válka, který nám vysvětlí, jak to všechno doopravdy je. Tato informaci nedokážu přesně Podat, jaká je odpověď na otázku, proč se očkuji, je jednoduchá, abych neumřel. Naprosto kruciální všech zaměstnanců. opakují, všech zaměstnanců. To je krém de la krém. I my, podobně jako Portugalsko, máme svého admirála. Je to generál Vlček a je to plukovník Šnajdárek. Jiná cesta není. Názor této skupiny není názor vybraných jednotlivců, kteří by byli kamarádi ministra zdravotnictví. Jsem poradce ministra zdravotnictví, jmenoval mého kolegu, mého, já si doufám, troufnu říct kamaráda a přítele, Marka Orgováchu. Marku díky moc. Znovu si do, dovolím zopakovat, očkování rovná se, chráním sebe, abych neumřel. A to byla velmi odborná diskuze. A doufám, že jsem vás přesvědčil, že to máme naplánované. A je to jasné, ne? Ovšem pokud byste mu dobře nerozuměli, tak tady máte vysvětlení. Jestli mě, mě lidé rozumí, já jsem z Brna, možná moc používám hantec. No a tady jsem si okamžitě vzpomněl na Antona Špelce a jeho nesmrtelnou hlášku je korunovaný. A na závěr si vám, vážení posluchači, dovolím předložit nekorektní féton. Ten dnešní jsem nazval kalhotky na stojanu. Zírám. Zírám jako datel, protože měští policisté ve žďáru na Cázavou řeší případ, kdy se na stojanech na kola v jednom z parků v rekreačním areálu Pilák objevily dámské kalhotky a je to hodnoceno jako znečištění veřejného prostranství. Podle bdělých a ostražitých strážců zákona na Vysočině to prý může být legrační, ale jsou tu paragrafy. A strážníci o tom informovali na svých webových stránkách a současně informovali, že pokud někdo chce pořádat nějakou akci nebo protest podobného ražení, je to potřeba nahlásit na městský úřad, kde vám vyjdou stříc a poradí, jak se uspořádat v rámci zákona. Ovšem, jestli měli ty četníci podezření, že by se mělo jednat o nějakou konkrétní akci, to nám neupřesnili. Rovněž není zřejmé, jaký bude jejich další postup, protože oni nesmí ani naznačovat. Musím konstatovat, že žďár je nepochybně dobré místo k bydlení, když nemají strážníci nic jiného na práci, než vyšetřovat takovou věc. Konec konců, jsme šťastný národ, že můžeme řešit takové pitomosti, stejně jako hledání českého národního ptáka. Ovšem podíváme se na to tak nějak globálně. Takhle odporně znečistit a zneuctit posvátný prostor pro uložení kol musel nějaký naprosto zvrhlý zločinec, měl by to řešit Evropský soud a pro toho zlotřilce by i obhájce měl požadovat trest smrti, kterému by se dalo vyhnout jedině tím, že by odsouzený každý čtvrtek absolvoval posilující dávku. Ale na druhou stranu je třeba konstatovat, že jsou chvíle, na které každý strážník čeká celou svou kariéru. Příležitost, která se už nemusí opakovat. Kdo vyřeší tento naprosto ohavný, trstuhodný a politování politováníhodný žďářský zločin, ke kterému dochází maximálně jednou za deset let? Ten, kdo jej vyřeší, bude povýšen a nesmazatelně zapsán do dějin policie města Žďáru. Ovšem toho nejlepšího ještě čekají perné dny, protože vyšetřování bude velice, opravdu velice obtížné, neb zločin byl genderově nevyvážený, protože pánské spodní prádlo tam nebylo umístěno žádné. Někdo řekne, že je to tak správné, že toho mačismu už bylo dost. Avšak pozor, i dnes mají muži své dny. Pachatel nebyl chycen příčinu, takže Bůh ví, co se tam vlastně seběhlo. Jestli byly mezi nimi i růžové, tak se nám to mírně vyjasňuje. Růžová je žůžů, to je barva dnešních mužů. Nehledě na to, že při dnešním množství pohlaví jdoucích dostovek, je možný počet pachatelů velice, ale opravdu velice široký. Jistou naději nám dává to, že ti měšťáci prodělali školení, při kterém zhlédli film Tři oříšky pro popelku, takže během několika dnů budou chodit po žďáru dům od domu a všechny ženské si ty bombardáky budou muset odskoušet, přičemž aby nedošlo k nějakým manipulacím a podvodům z protokoly z Bude z každého zkoušení pořízena písemná zpráva a videozáznam. Nakonec, když to zvládl princ na koni v celém království, proč by to nezvládli měšťáci ve žďáru, že? A navíc na koloběžkách a bez uhlíkové stopy. Jen doufejme, že to není dílo nějakého čůka a geka či jiného ruského agenta. Myslím si, že na informace o vyšetřování by mělo být uvaleno co nejpřísnější embargo, protože kdyby se to dozvěděl Kubek, tak se do toho nepochybně vloží, a bude to určitě řešit jako hrubé porušení proti covidovým rozkazům, neb virus se, jak zjistili američtí vědci, šíří nejen přes horní cesty dýchací, ale i přes dolní cesty. P... No, přesně ty. Takže vy, milé dámy, co rádi chodíte na ostro, po případě je nosíte občas, se dopouštíte stejných zločinů, jako je nenošení roušek a respirátorů. Je jen otázkou času kdy budou Smejkal a Fléger požadovat postavit ke každým těm pověšeným kalhotkám jeden, ale raději hned dva mrazáky. Ovšem je třeba se na to podívat i z jiného úhlu. Je potřeba si uvědomit, že dámské kalhotky nejsou odpadem, jak je na ně v tomto případě nahlíženo, ale jsou obalem, navíc recyklovatelným, určeným pro jistý poklad. A tento poklad nám dává naději, že člověk, normální člověk, má naději, že jeho potomci budou pokračovat v cestě labirintem času. Jenže kdo to z těch dnešních absolventů humanitních oborů pochopí, to je ve hvězdách. Možná, že se ale dozvíme, že je to práce té stohovní společnosti a jedná se jen o trapný pokus o reprízu happeningu s červenými trenýrkami nad hradem, který měl u pravdoláskařů takový úspěch. Možná by to také mohl být výron vysoce kvalitního umění Davida Černého, takže místo potrestání autora by měl přijít návrh na zápis do seznamu UNESCO kulturní dědictví. A pak je tu ještě jedno možné vysvětlení. Může to být pokračování masivní televizní reklamy na trenýrky ve verzi kalhotky sem, kalhotky tam, kalhotky kam se podívám. A nebo v tom má prsty kapela tři sestry, kalhotky zelhotky, taky pár z ze zruče, ze žďáru a chlupy z úpy etc. etc. Čert, aby se v tom vyznal. Někdo začal vykládat, ale to bude určitě hoax, že vyděšená Milka Mirka zahájila ve své domovině prezidentskou kampaní. Jo a abych nezapomněl, medvěda u Berndýsa nenašli. Pátrání skončilo. Zapomeňte. A klidně si mě kritizujte. A to, to už je pro dnešek opravdu všechno. Hodina je pryč, takže nic jiného nezbývá. Ale není všem dnům konec. Monitor se na vlnách svobodného rádia zase zjeví ve čtvrtek a zase bude brázdit mediální prostor. Já doufám, že vámi všemi bude vítán. No, všemi, co si budeme povídat, že? Tak, teď už jen upozorním na to, že zítra bude pokračovat třetí částí čtení z knihy profesora Jana Kellera Hybridní politika. Myslím, že vůbec není od věci si ji pořídit do t knihovny v tištěné formě a občas do ní nahlédnout jako do encyklopedie. Myšlenky Jana Kellera každému pomohou snadněji pochopit dění okolo nás. To už je definitivně všechno. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi až do čtvrtka loučí Ivan Votava. Nasledanou.